vás pozval pro to, aby jsme ocenili vaše sportovní výsledky dlouholeté a ty byly završeny tím, že jste se zúčastnili mezinárodního mistrovství nebo mistrovství světa juniorů v Japonsku. Sourozenci Světničkovi jsou od září 2010 členy tělovýchovné jednoty Sokol Veselý Brno Jehnice. Sportovní sezónu 2009-2010 ještě hráli za badmintonový oddíl tělovýchovné jednoty Sokol Žitlochovice. Michal po sezóně 2009 obsadil třetí místo v České republice ve dvouhře dorostenců do 17 let a Monika čtvrté místo v České republice ve dvouhře žákyň do 13 let. Michal a Monika byli vybráni do reprezentačního družstva České republiky, které hájilo naše barvy na mistrovství světa juniorů 2012 v japonském městě Chiba nedaleko Tokia. Starosta města Vlastimil Helma si oba sourozence pozval do kanceláře starosty, kde s nimi krátce pohovořil a předal jim pamětní listiny za vzornou reprezentaci města Žitlochovice. Dorazili jste do Japonska, stali jste se teda tím pádem, nebo když jste vyslali badmintonové svazy České republiky jako juniorští reprezentanti? Kdo tam byl, kdo s váma reprezentoval Českou republiku, když ho vyjmenoval? Tak s náma byl Adam Hendrek, vlastně tady z Jehnic, z Brna Jehnic, pak dále Jaromír Janáček, Český Krumlov, já jako třetí, a z Holek, tak to byla Lucka Černá, také z Českého Krumlova, Ivana Zichová z Prahy a Monča tady od nás. To je spoje Praha nebo Astra Praha? Astra Praha. Astra Praha. No. Viděli jsme v 50-metrovém hotelu, což bylo velice zajímavé, spousta výtahů, čekali se velké fronty na něj. Viděli jsme v malinkatých pokojících, bylo to super hotel, ale ty pokoje byly pár metrů čtverečných, ani se nám tam nevešly pořádně věci, sušili jsme to, kde se dalo. No a byli jsme tři kluci, tři holky, takže na někoho musel padnout černý bedr a musel bydlet s holkou. Jelikož jsme tam byli sourozenci, tak to tak nějak logicky vyšlo. Naše reprezentace se utkala s Tchajvanem, Ruskem a Austrálií, kdy skončila na posledním místě. O pořadí se naši reprezentanti ještě utkali s Uzbekistánem, Bulharskem a Irskem. Všechny zápasy vyhráli a umístili se na 25. místě. Vím teda, že to Chinese Taipei, což byl nasazený tým a bylo jasné, že tam se jde jenom odvádět zkušenosti a že každý bude dobrý, tak to tak bylo. Vlastně neměli jsme šanci asi vyhrát žádným z těch zápasů. Pak jsme měli evropskou velmoc Rusko, to taky nebylo v našich silách, i když nakonec nás to mohlo mrzet ta porážka a pak jsme hráli proti Austrálii. A tam to byla veliká škoda. No. A k tomu třetímu bodu nám scházel jeden míč. Bohužel, nepovedlo se. No a poté, co jsme vypadli ze skupiny, tak jsme pokračovali v soutěži už úspěšněji. To jsme postupně na přes obrazili Uzbekistán, což tam byl. Uzbekistán to byl vlastně malý stát, vlastně teprve rozvojová země, takže začínali s badmintonem. Bylo to čistě jenom o to užijící vítězství. Jak bys zajel zahrát na kraj třeba? Ne. Taková horší Ačko, takže úplně kraj to nebyl. A poté jsme porazili silné Bulharsko a Irsko, což třeba to Bulharsko, tak to bylo velice dobrý výsledek, to jsme vlastně přes ty klučičí disciplíny zvládli a Irsko taky, takže jsme obsadili celkově 25. místo. A mě proti Bulharsku nasadili do dlouhy, takže Lucka byla už unavená, aby se odpočinala, tak to jsem byla na 13. a bohužel jsem nehrála moc vyrovnaně, což mě docela mrzí. Jak jsme přiletěli, tak hned nás čekal autobus, vlastně hned nás všude vozili autobusama. Autobus jezdil od našeho, to dobovali každých 30 minut, ta cesta trvala podle toho, jakou si jelo. Kolik se sbíralo lidí na těch hotelech, takže mezi 30 až 45 minutama. Dalo se to, protože ty autobusy jezdili v podstatě pořád. Jezdili jsme nejenom jako skupina, ale když jsme hráli v těch jednotlivcích, tak jsme jezdili po jednom, těch autobusy bylo to bezpečné. Všude nás vodili za ruce v podstatě od jednoho k druhému, takže ztratit se nešlo. A myslím si, že organizačně to bylo asi nejlepší, co jsem jako mohlo být. Spousta dobrovolníků tam bylo a nebyl problém s organizací. Pane Pomodrovi Královi, pro několika lety vystoupili vůbec na ten vrchol, nebo do těch
nejvyšších pater badmintonu v České republice, tak proto si myslím, že je hodný, že jste nám toto podpovídali, že jste se podělili se svými zkušenostmi. Oba mohou být příkladem pro začínající sportovce. Dokázali, že i ve skromném prostředí Sokolovny v Židlochovicích mohou vyrůst velcí sportovci.